blízko, takhle to vidíš, takhle to jede. A co mám zmačkat? Už je všecko zmáčky. Jdeme za babičkou, dneska má narozeniny 20. Babi! Babičko, ty jsi hezká. Babi, všecko nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Děkuju. Ať seš tady dostal, nemí. Jo. A tady máš kytičky hezký. Je, proč to? A dobrůdky, že si zasloužíš. Je, no, to je moje babička krásná. Tak babi, tady ti to dám, jo. A už ti volaj, a už jdou další. Tady mám taky, nevím si tuču přímku na číslo. Je, máš jí krásnou. No a ty jsi mě fotil s tou škaredou. To já tam nedám. Já dám jenom čupřinky hezký. Vyškotej to. Ano. Ty jo, teď ti to sluší opravdu. Ty máš paruku? Někde mám příčes. A ten na mě, jak mi dáváš vždycky? Babička mi vždycky dává takový příčes, aby se na mě nemusela koukat. Kde to máš, tu paruku? A jo, kdybych já věděla, kam jsem ji založila. A už jsi si zvykla na mojí pleš, viď? Pořád tě vidím s tím hezkým mikádečkem. Mám tadyhle jak nikdy chtěla. Že to, ono je to tak hezky zavázaný. Ten můj blondětej příčes je tam. Baví, co to máš? Hlavní část města Prahy. Tak tady jedna kávička. A je skvělá Milada Mastná. Je, no. Mi pomáhá, babí. Ta říkala, cokoliv budu potřebovat, třeba pro babičku svý prťák nebo něco takového, ale tak zařídí tu nejlepší. A babička nepůjde do svý prťáku, žádný. Nepůjde, já jim tam nenechám. Veš. Co by tam dělala, tady má svůj bejvák. Jo, vejď, babí. Jo, no. Jsem měla. Krásnou chalupu. A teď máš... Dvouměsíční růžičku ve tebe, ještě podívej, jak drží pohromadě. Je, a jak je to možný? Měla výdrž. Nevýdanou. A píšou to nejlepší. Bohemia Energy, tam vůbec nejsi. Jo, jo, to je elektrikáři ti přejou k narození. Hezky. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, Martí, tobě to sluší. Ahoj, babička. Ahoj, Martínko. Ahoj, lásko moje. Pananko, ty děkuju. Já se tady odsleču. Co tam máte? Tam je jako na jaře. Jo. Krásný počasí. Hmm. Matěj, ty jsi kočka. Dík. Super. Ty taky. Já ti přeju všecko nejlepší. Hodně zdravíčka, hodně... pohody, ať se ti všecko vydaří, ať si v životě šťastná. Děkuji, děkuji. Tak a tady máš takovou maličkost. Děkuji. A tady jsem ti napekla dortíky. Yeah. Jo. Když si dáme. Mám po... Já připravím na talířek. Tady. Co máš, popo, potom my, po vyšetření. Na talířek, bouští. A teď jdu za tou Gabrielkou, ona mi pořád objednává ty sanitky, tak bych jí chtěla udělat radost taky. Nějakou. Růžičky tam máš různě našťouchané. Vyber si, jaký chceš. Dceru, něco. Já ti mám něco vybrat, jo? Ne. Mamince. No, pro taky nějakou paní mám jít něco vybrat. Ona si prý přijde pro ní. A tady jsme u dědečka v pokojíčku, on už bohužel není. A ten byl skvělý dědeček. Měl rád velice rád Karla Gotta. A tady je Valdíček. Ale nejradši měl děda Karla Gotta, tak jsem mu udělal tady takhle fotečku. A má urníčku malinké. A tady měl takový svoje pičí chvínky. O,
Děda byl zlatý. Ona to vyráběl dědeček všecko, jak ty hodiny, tak ty obrazy, tak ten krásný babičky pokoj. Dědoušek můj, tady je děda. Vykukuj, tady je taky vidět dědoušek.